Ahoj, tady je David a já vás vítám u dalšího dílu Život na treku. A já tady mám hosta, který se představí sám a dokonce vám řekne, o čem se dneska budeme bavit. Tada! Ahoj, jmenuji se Lucie Kutrová a dneska vám budu povídat o tom, jak jsem se zamilovala do hor. Poslechnete si něco o pacifických hřebenovce, dozvíte se o spoustě nádherných treků po Evropě, o kterých jsem napsala knížku 151 dní po evropských stezkách a dozvíte se o tom, jestli je super cestovat sám s pejskem nebo třeba s nějakým parťákem, s dítětem, s fosílí, s bratrem, s kýmkoliv. Takže máte se na co těšit. Super, určitě si, určitě si poslechněte tenhle podcast a my jdeme na to. Luzko, já tady vítám. Ahoj. Jsem moc rád, že jsi dorazila, že se nám to podařilo domluvit a že jsi tady. Děkuji, já moc děkuji za pozvání, to jsem asi nečekala, že by mě někdo někdy v životě pozval do něčeho jako travel light, takže potěšení na mý straně. Ok, hned se ti zeptám, co ti prosím tě stalo? Máš načila takovou čárku. No, jako když jsi říkal prostě, že se tady dneska budeme bavit o těch trailech, tak jsem si říkala, hele, ať to ti lidi vidí, jak je to drsný, prostě chodit na ty traily, tak mohla jsem si to zamalovat make-upem dneska, ale řekla jsem si, ne, prostě pojďme jim říct, jak je to náročný vyrážet na ty cesty a pacifickou hřebenovku, na ty traily po Evropě, je to všechno stejný, prostě náročný. Takže to, je to pravda, je to tvrdý, je to drsný. Jo, je to tvrdý, je to drsný. OK. Uh, já si myslím, že teďka posledních pár let žiješ, žiješ celkem jako aktivní outdoorový život. Přišla si pacifickou hřebenovku, strávila si 151 dní na evropských stezkách, chodíš na čtyřtisícovky a prostě vypadá to, že žiješ jako dost aktivně a outdoorově. Ale vždycky tomu tak nebylo. Já myslím, že ty jsi prakticky do 20 let nebo nějak tak jako neměl rády, ráda hory, je to pravda? My jsme z brachou zastávali přesně ten názor, jako proč bych jak blboun měl jít nahoru, když pak jak blboun musím jít dolů. Prostě k čemu to je ty hory, jako o čem to je vůbec, nám to jako by nic neříkalo, dokud jsem samozřejmě poprvé nahory nevyrazila a nepřišla jsem na tu krásu e, toho chození. A od té doby vlastně už jsem jako nepřestala chodit. Ale ne, no do 20 let jsem žila takový prostě jiný život, no takový trošku povrchní, nakupovala jsem, chodila jsem do školy, na party, to bylo všechno, strašný. A v kolik letech se to třeba změnilo? Bylo to přesně na moje 20. narozeniny, bylo to 12. 12. 2012. Měl to tenkrát být ten slavný konec světa, že jo, jak to všichni říkali, ja, to jsou moje 20. narozeniny, přesně jsem se narodila 12. 12. A ten den jsem to prostě všechno změnila, začala jsem si psát bucket list, protože jsem to viděla někde na internetu, jak se tam týpek píše prostě nějaký položky a tam skákal z letadla, jsem si říkala, wow, já chci taky něco v životě zažít, já jenom nechci chodit prostě furt na ty party a chodit nakupovat furt to stejné oblečení, jako mě to asi tenkrát jako bavilo a kabelky a podpatky. ale tak jsem si začala jakoby psát takový malý sny, no a najednou se z toho stala taková jakoby závislost a vlastně po už skoro deseti letech je ten bucket list jenom takový jako průvodce mým životem a vidím tam všechny ty věci, za kterými jsem si bych chtěla jít. A teďko mi někdo na přednášce řekl hrozně zajímavou věc a říkal, že čím víc uh, snů máš, tím více se ti jich splní. Mm -hmm. Strašně zajímavý. Jsem si říkala, hm. Jako mám jich fakt hodně, no, a furt se mi plní <laughs> strašně moc, takže asi to bude pravda. <laughs> tak já jsem si hodně jako pomůže, když ten člověk formuluje a pak ví, k čemu jako cílí, protože takhle Včasně. prostě žiješ nějaký jako prázdnotě, nějak jako tak plneš životem a pak si uvědomíš, ještě za dva roky já nemám žádný zážitek. Přesně, tak. přesně. A to byl asi můj problém v těch 20 letech. Mě to potom jakoby, to ráno, že jsem měla kocovinu, jsem stávala, jsem říkala, hele, já kdybych jakoby, teď měla někomu říct nějaký svůj největší jako, zážitek, tak já si moc nevím, jako, co by to bylo. Byla by to asi rodi, h, rodina dovolená do all inclusive v Egyptě. Jako. Asi by to bylo to největší, co jsem jako zažila. Takže... Okay. Hmm. Takže jako ta primární hnací síla té změny byla nějaká jako, frustrace z toho, že ten tvůj život byl prostě nudný, naplňující a není nějak zajímavý. A hlavně mě štvalo, že všichni lidi okolo mě, jako, já jsem jim hrozně záviděla, něco uh -huh. jako dělali. Oni, já jsem záviděla i lidem, kteří chodili běhat. Prostě, jo, protože já jsem nic nedělala, jsem žádný sport nedělala, já jsem fakt jako nic jiného jako neměla, no, tak jsem si říkala, no, tak pojď s tím něco udělat tam tada. Mm, takže ti pomohl bucket list? Pomohl mi strašně. Můžeš prodit co třeba neví vůbec, co to je představit, co to je jako bucket list? Je to prostě obyčejný seznam přání, který si chceš splnit. Můžeš si tam napsat vlastně i ty přání, které ti přijdou jako nesplnitelný. Já jsem tam ve 22 letech jsem si tam napsala, že chci vydat knížku. A za šest, o 6 let později jsem mi fakt vydala. Já jsem si tam napsala, že chci skočit z letadla, protože jsem se strašně bála vejšek a myslela jsem si, že nikdy neskočím. A pak, když jsem skočila, tak jsem si říkala, OK, já vlastně můžu dokázat další věci. Nikdy jsem nebyla na horách, tak jsem si na ten bucket list prostě připsala, že chci vylíst na nějakou dvou tisícovku. A to byla pro mě výzva, že jsem si říkala, že to v životě nedám. Pak jsem na ty dvou tisícovce stála a říkala jsem si, ty krásy, já si připíšu nějakou tři tisícovku a to už jako bude fakt mega, výhra, eh, mega výzva. Tak jsem říkala, OK, a pak jsem stála na ty tři tisícovce a říkala jsem si, OK, připíšu čtyři tisícovku, to už se mi nikdy nesplní. Kdo chodí na čtyři frajeři prostě na čtyř tisícovky chodí. No a pak jsem stála na ty čtyři tisícovce a říkala jsem si, Heleno, tak asi tam připíšu Mont Blanc. A pak jsem zase stála na tom Mont Blancu a zase jsem si říkala, hele, vlastně v životě můžeme dokázat úplně cokoliv, co chceme, jenom si zatím prostě musíme jít. Musíme udělat ty začátky, nějaký takový ty malinký krůčky, ty kroky k tomu a on nám to potom život podle mě všechno pošle prostě. Krásné. <laughs> a co byla třeba poslední položka, kterou si ze svého bucket listu odškrtnula? Uh, já si myslím, že úplně poslední, kterou jsem měla možnost si odškrtnout, byl zimní přechod Šumavy. Nebo jako takhle. Já, jak asi se o tom budeme jakoby bavit, ale já jsem úplně první šla svatokopskou pouť do Santiago de Compostela a to byl úplný začátek. To bylo prostě takový, že se fakt chodí od albergu k albergu, spíš v postelích a není to úplně taková ta divočina. Pak jsem prošla, že o pacifickou hřebenovku a to mi přišlo úplně topový, jsem si říkala, wow, život v divočině, skvělý, potkala jsem milion úžasných lidí, ale pak jsem se vrátila a lidi říkali, no já se na tu pacifickou řebenovku už nikdy prostě nepodívám a my vlastně máme strašně moc důvodů, proč jakoby nejít na ty hory. Tak jsem říkala, a jaký máte jakoby ty důvody, proč nevyrážíte prostě na ty hory. Takže jsem si říkala, že jim dám jakoby tu inspiraci, že nemusí do Ameriky. Na tady tyhle ty prostě, na tady ty dlouhé trasy stojí to hodně peněz, musíš umy, umět, anglicky. A všechny tady ty výmluvy jsem schrnula do druhé knížky o těch mm -hmm. evropských stezkách, kde vlastně, hele, my už máme dítě, nikam nemůžeme, na život končí, prostě s dětma to končí. Takže jsem si na trek vzala prostě malý dítě. A s tím dětskem to bylo fakt skvělé, nebo jako rozhádce je 11 roku, ale prostě ona byla úžasná. My jsme jí na každý den vymysleli program a ona to fakt užívala. Pak mě říkala, no jo, nemám čas, mě nikdo nedá volno, bla, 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 bla. Tak jsme tam dali trek, který má jenom 38 km. A kdo nezvládne jít prostě o víkendu si projít nějaký trek z si věci na dva dny a prostě jít někde s tím batohem. A pak zase lidi, no já neumím anglicky, tak jsme tam dali prostě trek uh, na Slovensku přes nízký Tatry, který je za mě úplně dokonalý. A všechny tady ty výmluvy, kterými jako lidi říkali, tak jsem se tam snažila do té knížky dát. Potom, no jo, my už jsme staří, tak jsem na ten trek vzala prostě mýho tátu, to tam fosílí, že jo, prostě táta uh, <laughs> už jako <laughs> podle mě on vždycky říká, že už to má všechno jako za sebou, ale táta má fakt skvělou fyzičku. Takže jsem ho tam No a pak přišla ta otázka a jeden kluk mi řekl, no jo, jenom že já nemám rád lidi. A já jsem říkala, aha, a tam nemám prostě, tam většinou potkáváš ta díra, ty lidi. Jo. Přesně, jako kam má ten člověk jít, když nemá rád ty lidi? Takže jsem šla zimní přechod Šumavy, tam fakt nikdo nebyl prostě, kdo by chodil okay. v minus 18 stupních na trek se spacákem. Takže uh, dá se najít ta cesta, mhm. může člověk vyrazit, ale jako dobrý vybavení mít určitě. Takže ty si teďka vlastně nakousla uh, to tvé druhé velké dobrodružství, což byl uh, 151 dní po evropských stezkách, tak jsme jmenuje ta tvoje vlastně druhá kniha. A, uh, takže jsem to pochopil správně, že si cílem té knihy nebo toho dobrodružství bylo inspirovat lidi uh, nebo zlomit takovéto dogma, že musíš jít do, do, Ameriky za velkým dobrodružstvím. Tak, přesně tak, protože to je podle mě ta největší jakoby, chyba, kterou podle mě si lidi jako myslí, že si říkají, já tohle to nikdy nezažiju, ale Nemusíš fakt jít do Ameriky, protože tady ty evropské stezky ti dávají úplně všechny stejné věci. Ono to ve výsledku není o tom, jakoby, kam jedeš, ale jak ty sám si to užiješ, jaký potkáš lidi, uh -huh. jak jsi otevřený, s kým se seznámíš, ty východy, západy, sluníčka, to, že spíš na těch jiných místech, to, že zažíváš věci, které jsi nikdy předtím nezažil, to je úplně jedno, kde jsi, že jsi v Americe, nebo tady v Evropě, anebo si dokonce seš tady v Česku. Já teď 28. května vyrážím na stezku Českem a taky mi lidi říkali, to můžeš přeci chodit, až budeš stará, ne? nebo až nebudeš mít jakoby, co dělat podle mě to bude naprosto dokonalý, protože všechny ty věci, které zažíváš venku, můžeš zažít úplně kdekoliv. Jo, jo, souhlasím. Já jsem asi dva roky zpátky zažíval úplně stejného názoru, kdy jsem prakticky jako Česko neměl vůbec zprocestované a říkal jsem si, a to je kousek, to až na jo. ty staré roky jako si tady pošetřím a teď jsem to úplně změnil a je to jako paradní mm. parádní cestovat po Česku a člověk jako objeví, že nemusí fakt za tou nádheru cestovat jako daleko. Tak, protože tady v Česku máme spoustu jako nádherných míst, o nich podle mě jako nevíme, protože si mm. řekneme, no tak pojedeme do Rakouska, že tam je to super, Rakousko je pecka, nebo pojedeme do Itálie, nikdo jako si neřekne vlastně, že my tady máme tolik krásných místí v České republice a strašně si to jako nevážíme. No. Je to tak. A celý ten projekt 150 dní po evropských steckách, tak bylo to dopředu jako promyšlené, že si řekla jako, ale tak Jo, jakože projdeš x různých trailů, a, a, nebo to bylo spíš, že si prostě jako vyrazila nějaký trail, pak na druhý, a pak ti to v průběhu nějak jako docvaklo, že bys to nějak, nějak takhle jako mohla vymyslet, tak a jak to celé je, jako bylo. Uh, prostě ono je to strašně zajímavé, abych to jako asi nerada úplně propálila. Ono to jako by na konci mojí knížky vysvětleno, proč okay. se ta knížka jmenuje 151 Až dní. Takže lidi musí koupit a přečíst. Tak, <laughs> přesně tak, lidi si to musí přečíst a zjistit, proč se ta knížka takhle jako jmenuje, ale... Uh, já po té pacifické řebenovce jsem byla strašně jako nešťastná. Jakože ten život tady byl takový jiný. Víš, jakože lidi se mnou nechtěli chodit na hory a nikdo už nechtěl poslouchat ty moje zážitky z té pacifické řebenovky, které já jsem měla, a všichni měli fakt milion tady těch výmluv, proč jakoby na ty hory jako nevyrazit se mnou. Tak jsem si pořídila to nejlepší, co jsem si v životě asi pořídila, což byl Marvel, že jo. A začala jsem všude jako jezdit s Marvelem a nás to hrozně jako začalo bavit. A já jsem vlastně tu knížku ani původně nechtěla psát, protože. Ani pacifická hřebenovka původně neměla být kniha. Jo, já jsem to celý šla, psala jsem si blog, to jsem mm. všechno postovala na blog a pak, až jsem se vrátila, tak se mi ozvalo vydavatelství tady z České republiky, že to jedna redaktorka četla a že by to chtěli celý vydat jako knížku, takže jsem k tomu fakt přišla jak slepej k houslím. Jak jsem četla ten e-mail, že mi někdo nabízí, abych vydala knihu, tak jsem si říkala, ty kráso, já jsem si to jednou napsala na ten bucket list před těmi asi šesti nebo sedmi lety jsem tam napsala, že chci vydat knihu, já jsem to viděla v nějakém filmu a přišlo mi to úplně jako wow, potom týpkovi někdo chce, aby mu tam dal někdo podpis a teď jsem na těch mých přednáškách a podepisuju tam tu knihu, tak pro mě je to úplně takový jako takový zázrak, protože jsem uh -huh. si fakt nemyslela, že se mi to jako někdy splní. A jak jsem začala chodit s Marvelem vlastně na ty hory, tak já si vždycky píšu zážitky. Můj největší strach v životě je to, že... Uh, budu mít jednou Alzheimer a všechny ty zážitky prostě zapomenu. Já vím, že mám spoustu fotek, dělám si všude fotky, ale už k tomu nebudu mít ty příběhy, takže já si všecko píšu. Každý den večer, když dojdeme na tom treku, nebo i když jsem doma, i když se mi něco zajímavého prostě stane, něco vtipného, já si to všechno píšu, mám prostě zápisky, píšu to teď už do mobilu, dřív jsem to psala do deníčku. A všechno to mám jakoby sesumírovaný a potom vlastně, když jsem už tak nějak jakoby, přemýšlela, začal být COVID, tak mi to vydavatelství napsalo, že se moje knížka fakt dobře prodává, jestli bych nechtěla napsat druhou. Tak jsem vlastně vzala jenom ty zápisky z těch treků, dala jsem to dohromady mm -hmm. a z toho vlastně vznikla druhá knížka. Takže ono to není tak, že bych si řekla, hmm, hele, teď napíšu jakoby druhou knihu a začala bych ji psát. Jo. Já to první všechno prožiju a pak si řeknu, hmm, z tohohle by možná byla jakoby dobrá kniha a pak to dávám teprve dohromady. Mm -hmm. Takže chtěl jsem se zeptat, jak moc velká dřina to byla, takže nakonec ani asi ne zase tak velká možná. Uh, ono na, na konci té knížky se stala taková jako nepříjemná věc, to si taky musíte přečíst, a uh, bylo to pro mě strašně náročné uh, to dopsat, tu knížku, protože uh -huh. jsem z té knížky najednou chtěla vymazat strašně moc pasáží, najednou mi ta knížka nedávala smysl, protože z, z té knížky zmizel někdo, kdo mi tam jakoby najednou chyběl a byla tam taková obrovská zrada, no ale já nevím, kolem toho asi nebudu mlžit, prostě se se mnou rozdešel kluk, prostě, který se mnou neviděl budoucnost, což se nedivím, jako se mnou vydržet podle mě musí být fakt náročný, jako, ale bylo to prostě těžké, protože spousta těch které bylo právě s ním, a ta druhá knížka bolela. Ta fakt bolela, protože jsem nevěděla, co tam dá do té knížky, co ne, jo. co už je přes čáru. A nakonec to prostě dopadlo tak, že jsem si tam totálně vydala srdíčko a teď, když si to čtu zpětně, tak se mi z toho chce brečet, protože si říkám, že jsem fakt úplně blbá. A asi bych si nafackovala za to moje chování, jak jsem se tenkrát chovala, ale bylo to součástí toho života. Já jsem si to takhle všechno jakoby sepsala, takže tohle byl pain. Ale uh, ta první pacifická ta šla hned. To jsem asi za dva měsíce dala celý dohromady. Mm, super. A všeobecně, jak své tracky jako podrobně plánuješ? E, jsi jako putíčkář, nebo tedy skáčeš do toho po hlavě? <laughs> Uh, no, uh, záleží. A já... Můžeš to třeba srovnat, jo? Jak si, jít uh, třeba trošku zpátky jako k té pacifické, jenom jako zrychleně. Jak si... A jestli máš nějaký třeba jako progres v rámci toho času, nebo jestli se to mění. Jo, jo, jo. Tak pacifickou řebenovku jsem si nenaplánovala vůbec a teď občas, když někam jedu, tak se občas i podívám, kud ma ta trasa jakoby vede, protože na tu pacifickou jsem šla sama. Mm -hmm. Takže jsem moc nemusela nic moc řešit. Je to spousta lidí, projdu to u já, že jo, pohodička. Ale teďkom spoustu těch trailů chodím a chodí se mnou Marvel, což e, je takový, že se musím podívat, jestli tam někdy nejsou nějaký žebříky, ale tím, že jsem si jako Marvela třeba učila od malička, on vydrží na batohu, vydrží mi za hlavou, když si ho dám, nebo si ho takhle nemá, chytím, jenom jakoby pod paži. 20, kolik má pro... 22 kilo, 22, 22 kilo. kilo. Tak to a... na bícáky, teda. Uh, no, já ho většinou radši dávám za ten krk, ne, ne, ne. protože no ty ruce už jsou no, takový slabší teď, ale um, musím to přizpůsobovat víc tomu pejskovi, že občas někde není třeba voda, takže si musím naplánovat, že prostě budu tahat více vody, nebo někde opravdu jsou nějaký žebříky, laná, tak se musím podívat, jak moc náročný to je, jestli to Marvel zvládne nebo ne, ale zatím teda musím zaklepat, uh, všechno, všechno zatím zvládnu. Uh -huh. Takže teď jako se většinou podívám, kudy ta trasa vede. Um, já jsem včera přijela tady do Ostravy, kde to teda jako točíme a uh, já mám dneska přednášku večer a ještě mi dneska ráno psali kamarádky, jestli něco nevymyslíme na víkend, jako pátek, sobota, neděle. A jsem říkala, ty jo, máme tři dny, prostě celý pátek, celou sobotu a neděli, jestli nepůjdeme přechod uh, velký fatry. Takže uh, dneska ráno jsme to vlastně navrhli, ještě jsem se na to ani nepodívala, ale zítra vyrážíme, takže asi nějak takhle jako by podobně <laughs> plánuju. <laughs> Skoro všechno bych to tak přirovnala. <laughs> OK, a máš nějaký stažitek, kdyby se ti to jako vyloženě vymstilo a, a, tím, že to jako měla třeba neplánované? Přesně tak. Nebo třeba v té Evropě, v rámci mm -hmm. té cesty? V tý, na ty evropské se mi to trošičku vymstilo, když jsme si řekli, že prostě půjdeme na Slovinskou Juliusku Trail nebo jak se to čte, já nikdy Aha. nevím, jak se trily jmenují, tak pardon. <laughs> Ale my jsme vlastně došli do bodu, kdy vůbec tam nebyla jakoby, cesta, my jsme si moc jako nezjistili, kudy to vede. Došli jsme do místa, který se fakt nedalo projít, který bylo nebezpečný, byla tam suť, byly tam právě ty žebříky, laná, museli jsme toho psa snášet a tam jsem se fakt bála, jak o svůj, tak o Marvelu v život a říkala jsem si, tohle to je blbost. Příště musím fakt více zkontrolovat, jestli tam něco není. Jenomže Slovinsko je hrozně špatně zmapované na mapách CZ a já se podle čeho jiného prostě neorientuji. Já vždycky kamkoliv jedu, tak mám prostě mapy CZ a říkám si prostě děj se vůle boží. A tam, kde byly normálně turistické stezky, tak tam najednou prostě byly feraty. Tam byli lidi s, s, helmama, s těma feratovými sedákama, jsem si říkal, cože, proč to tady není naznačený. Takže jsme se jako museli vrátit a ten Julius -Kugi Trail jsme tak jako by šli kolem dokola, jeli jsme si jako by pryč a spíš jsme si pak jako by procestovali Slovinsko, než že by to vyloženě byl trail. Uh -huh. A na jaké traily se v rámci té cesty podívala? Vy třeba může vyjmenovat několik nejdelších nebo nejzajímavějších. Jo. No, tak v té druhé knížce vlastně všechno to začalo. Vlastně u mě to všechno úplně začalo Ukrajinou, když uh -huh. kdy jsme jeli s taťkou si přejít uh, ty tři nejvyšší vrcholy Ukrajiny: Popivan, Hoverlu a, uh, a Petros. Tak to bylo úplně první. Pak je tam vlastně e, Svátojakobská pouť, kterou jsem šla 800 kilometrů z Bilba do Santiago de Compostela. Já A jsem šla... To už jsi šla po druhé, že? Jakoby e, Santiago. Ne, já jsem šla šla jenom jednou to Santiago. Jo, jo, ale šla si ještě před uh, PCT. Jo, ještě před PCT. Ale jinou trasu. Jo, jo. protože já jsem v té druhé knížce tam vlastně napsala i ty moje začátky. A moje začátky byla vlastně ta Ukrajina, pak ta svatojakubská pouť a svo, po svatojakubské pouti jsem se vydala na pacifickou řebenovku. Okay. A po pacifické řebenovce, když jsem přijela, tak jsem uh, šla na Tour de Mont Blanc, který je vlastně za mě... Nádherný trail. Já vůbec, já jsem říkala, že podle mě ten Tour de Mont Blanc je opravdu srovnatelný s tou pacifickou řebenovkou. Tam jsou uh -huh. ty nádherné vrcholy. Zdoláváš neskutečný převýšení. Je to fakt náročný trail. My jsme to šli asi 8 dní, ale teď mi psal jeden kamarád, že by potřeboval asi 10-12, aby to šel fakt v pohodě, že jsme jako blázni, že jsme uh -huh. to šli takhle jako... Ale ten je za mě fakt krásný. Ten že jo, vlastně jdeš přes Francii, Itálii a Švýcarsko a celou dobu se točíš okolo Mont Blancu. Vycházíš jako z Šamony nebo kousíček z městečka Lezuš, což je naprosto nádherný. Ten trek má asi 180 km a je to úplně úžasný. Ale trošku nám vadilo, že tam je docela dost jako lidí, kteří to jako chodí. My jsme to jako neměli jsme jich tam zas tak moc, protože spousta lidí spí na těch chatách. My jsme se rozhodli spát mimo ty chaty, takže ti lidi vycházeli v pět ráno, aby rychle došli na tu další chatu a my jsme stavali v jedenáct, takže jsme moc těch lidí prostě nepotkávali. Já jsem, já nestávám brzy ráno, jo. to nemám ráda. <laughs> <Vlhodu> <laughs> takže, do noci píšeš ten blog. Takže. Přesně, přesně. Takže, a hlavně jsem trošku jako noční sova, já fakt ráda jako v noci si něco napíšu. Takže jsme si říkali, pojďme někam, kde je méně lidí. Takže jsme šli na teď to zase určitě řeknu blbě, nějaký Walkers Hojterud, VHT, prostě, který vede zase z toho francouzského šamony do švýcarského Cermatu. Má to 200 km. Nádherný trail, který jsme bohužel museli ukončit, protože začalo být fakt extrémně špatný počasí a začaly být jako bouřky, takže jsme posledních asi 50 km to nedošli do konce, nemám ho úspěšně dokončený, takže mi tím pádem zůstal na bucket listu a já bych si ho jednou chtěla dát v zimě na Skialpech, protože to je jeden z těch fakt známých treku, který se chodí v zimě. No a pak jsem začala vyrážet prostě na takový ty blízký. Šli jsme přechod přes nízký Tatry, za mě neskutečně nádherný přechod, kde jsme potkali krásný lidi, úžasný lidi, kteří si s náma povídali. Jsou tam všude ty chaty po cestě, nebo spíš takový ty útulně, který stojí prostě pět éček. E Můžeš spát buď venku, nebo v té útulní, kde většinou spíš jako s těma chrápajícíma lidma, My většinou radši volíme spát venku. Ale taky jsme na ty přes ty nízký Tatry zažili neuvěřitelně moc zážitku. 97 kilometrů, jeden batužek, dva psy jsme měli vlastně s kamarádkou a bylo to pe perfektní. Pak jsem si řekla, že bych taky chtěla ukázat lidem, že nemusí, že mají rádi moře některý, víš? Takže mm -hmm. jsem říkala, hele, ok, můj bracha má taky rád moře, můj bracha nenávidí hory, on furt zastává ten názor, že nebude jak blbec chodit nahoru a pak jak blbec dolů. Ale ukecala jsem mu, že pojedeme k moři, že si dva dny užijeme moře, pak budeme 100 kilometrů přes celou Madejru a pak budeme zase u moře. Většinou času jsme strávili jako na těch horách, protože já to tam mám radši, ale jde to fajn skloubit, když lidi jedou, teď je tam vlastně moje kamarádka, jeli na 11 dní, 6 dní byli v horách a 4 dny se valejí někde u moře. Dá se to taky dát prostě dohromady, užít si, užít si i to moře, ale přejít si celou Madejru, která je za mě úplně prostě nádherná. A pak je tam další, vlastně to Slovinsko tam je, je tam náš vymyšlený trek přes v Rakousku, prostě jsme si zvolili dva body, napsali no, mm -hmm. jsme si hory, přes kterých chceme jít, je to od železnice k železnici, takže jsme došli, pak jsme dojeli zpátky prostě vlakem a člověk si to prostě může naplánovat úplně, jak jako by chce... Co tam ještě? Ještě je tam Altavia v Dolomitech vlastně, je tam přechod tý Šumavy. No, je tam to hodně. Takže z každé země si tam člověk, něco najde. Jo, najde. Je tam, toho, je tam toho fakt moc. Určitě jsem něco zapomněla, uh -huh, ale uh -huh. e, najde si v tom člověk jako to svoje, co se mu jako líbí. Je tam vlastně tak i přes Česko. My jsme vlastně s Pavlem Sabelu, který kterýho jste tady měli, a Pavla úplně zbožňuju, velmi je to blázen. Láme si prostě kartáček na půl a chodí spát v silonkách, protože je to lehký, ale mám ho hrozně jako ráda a šli jsme spolu. Nebo teda já vlastně nevím, jestli jsme šli, jo. On Pavel jako šel a já jsem se jako totálně trápila, protože on měl asi batužek 7 kilo a já jsem měla 26 kilo s Marvelovými granulema, že jsme asi 250 kilometrů tady z Frýtku místku. Jsme obešli celý Moravskoslezský Beskydy, Javorníky a vrátili jsme se zpátky. Chodili jsme 60 kilometrů denně, já jsem potom podle mě umřela, chcípla jsem tam někde a Pavel byl úplně v pohodě, ale Může člověk opravdu vyrazit i od domu a já vždycky říkám, hele, když si nedokážete užít procházku za barákem v lese, tak si neužijete vůbec nic. Neužijete si žádný hory, neužijete si ani to, když pojedete do té Ameriky, když si neumíte užívat prostě ten čas, který trávíte v té přírodě s těma lidma nebo s parťákama, se kterými jdete, v mém případě s mým psem, protože ten je prostě nejvíc. No. Hm. To je dobrá poznámka. A... Já jsem byl na přednášce v Třinci o PCT uh -huh. a vím, že jsi tam měla jako x těžkých nějakých momentů, dá se říct, jako, že si tam sahla třeba nějaké své dno. Myslíš si, nebo uh, tvůj zážitek sahla si na, na své i při trekování v Evropě? Ono vždycky záleží. Samozřejmě na té pacifické hřebenovce je to fakt náročný tím, že jsi tam jakoby, já jsem tam byla sama. A i když máš kolem sebe strašně moc lidí, kteří jsou jako tvoje trailová rodina, furt jsi s nima v kontaktu a máš tam ty lidi, tak ale ve výsledku jsi tam sám, chybí ti ta rodina a jsi hrozně daleko. Což tady v té Evropě, když jedeš na týden, na dva, na tři nebo na měsíc klidně, tak víš, že se vrátíš za těch pár týdnů jakoby domů a nechybí ti ta rodina a vlastně nejseš úplně tak odříznutý od toho světa. Ale tady na těch evropských stezkách pro mě zase já já, já si vždycky sahám na dno, všude. Mně se vždycky prostě stane něco, co prostě fakt nečekáš. A já si většinou sáhnu na dno, i když uh, jedeme na nějaký krátký vejlet. A vlastně my, když jsme byli vlastně na jedné uh, trase, tak pro mě je nejhorší to mrznutí v té noci. Jako mrznout v noci je pro mě něco, co já si vždycky říkám, ale tak já tady teďka prostě umřu, protože mě je hrozná zima úplně všude. Sorry, já tě do toho skočím. Já jsem si samozřejmě připravila tento podcast a díval jsem se na tvoje sociální sítě a mi připadá, že posledních 500 fotek je jako zimních. A to vypadá strašně, že miluješ jako zimu. Je uh, to pravda? Můj pes miluje zimu. A když se bavíme o tom, jak náročný jsou ty cesty všechny, podívejte se na moje čelo, <hlech> tak... Uh, prostě já to všechno dělám kvůli tomu mýmu psovi. On miluje zimu, on je to sibirský husky, on si to tak užívá v té kose a je mi to prostě hrozně líto, já jsem tady chtěla navodit prostě atmosféru, jak jsou náročné ty terasy, ale prostě můj pes mi jenom šlápl do obliče včera <laughs> prostě v posteli, takže, <laughs> okay. takže uh, je to všechno kvůli němu. Okay. A musím říct, že vlastně ve výsledku člověk nemusí tolik trpět, když si to dokáže naplánovat a pořídí si dobrou výbavu. Já jsem vždycky byla takový ten pankáč, já jsem na to neměla prostě peníze. Já jsem fakt prostě půl roku jsem makala, chodila jsem na čtyři brigády za raz, prostě jezdila jsem s beerbikem, dělala jsem průvodce po Praze, protože lidi dávali prostě vysoký dýška, prostě američani, když přijeli, já jsem opět nadšená, že si můžu vydělat nějaký peníze. Všechno jsem to šetřila, já jsem nic neutrácela, jsem bydlela na koleji, pak jsem bydlela ve spolubydlení vždycky jsem to všechno ušetřila, abych prostě na půl roku mohla někam odjet a mohla jsem cestovat. pak jsem se zase vrátila s holým zadkem a zase jsem prostě začala šetřit. Vlastně z pacifických hřebenovky jsem dojela domů a už mi musela na letenku počít mamka, protože jsem neměla ani na to, abych si koupila letenku zpátky, protože mi to úplně jako nevyšlo, ty peníze mi to trošičku haprovalo. A měla jsem to vždycky tak, že vydělám, odjedu. Vydělám zase, odjedu a Nikdy jsem neměla na to, abych prostě investovala do pořádné výbavy. No a pak přišla ta krása, že o těch sociálních sítí najednou proto prostě vidíš, jak lidi jakoby cestují. A vlastně mě to teď mrzí, že jsem si koupila třeba tři nekvalitní spacáky, když jsem si vlastně za tu cenu těch tří nekvalitních spacáků mohla koupit ten kvalitní patizon, který mám teď ultralehký lehký drtič mrazu, je 1100 do minus 48 stupňů. Ano, doporučujeme. Já jsem spala na kvildě v minus 18 stupních. Vedle mě mrzli všichni moji kámoši. A já jsem si v noci musela normálně odepnout spacák, protože mi bylo vedro. Neuvěřitelný, něco neskutečného objevit, tady tohle z to pohodlí. Teda, takhle jo. Já jsem si k tomu vzala svoji levnou uh, karimatku, easy peasy letní, že jo. A uh, první noc jsem totálně mrzla, protože ta karimatka je alfa, omega, celého mm -hmm. toho spaní. Já jsem spala na zemi, takže mě sice bylo nahoře vedro v tom spacáku, ale ze spod jsem ležela na zemi a byla mi fakt neskutečná zima. Takže jsem si koupila i lepší karimatku od termarestu, co ja. jsem zainvestovala a e, nikdy jsem se takhle dobře prostě nevyspala. Ja. A vlastně teď, když někde vyrážíme a je někde zima někdo řekne, my jsme teď byli v Dolomitech, bylo tam minus 25 stupňů a já jsem tam měla jako nos a jak jsem dýchala, tak se mi jako zamrzly mi snad jako i dutiny, protože jsem jako smrkala krev. Bylo to divný, ale já jsem se normálně večer těšila, až si zalezu do toho spacáku, protože jsem věděla, že v tom spacáku mi bude teplo. Já říkám, ten spacák není uh, to vůbec není spacák, to je můj domov teďkom A já tam fakt strašně ráda si vždycky vlezu, protože vím, že je tam úplně neskutečný teplo. A když jsi měla třeba srovnat jako USA s Evropou, tak bylo něco, co ti v, v Evropě třeba chybělo s Amerikou a i naopak, co měla třeba Chybělo. Jako Chyběly mi Trail Angels. Chyběli mi ti lidé, kteří jsou na té trase a kteří ti nezjištěně takhle jako pomáhají a chcou být součástí ty tvojí cesty a ty prostě jdeš tou pouští, kde vlastně nejsou vůbec žádný města, najednou tam prostě někdo přijede v obrovském Range Roveru a vytáhne tam prostě ty stoličky a ty vajíčka uvařený a teď ty oh, hamburgery, hot dogy, má tam obrovský mrazák se zmrzlinou tohle to mi po té cestě jako fakt chybělo takový ti, takový ti fakt vroucní lidé a tím, že tady v Evropě je to takový, že každý den dojdeš většinou do města, není to fakt ta divočina, že na ty pacifické řebenovce fakt do toho města občas dojdeš klidně i po šesti, někdy po 14 dnech, kdy není jakoby pořádný jako velký město, tak se tam furt jakoby mezi sebou ti lidi a nestrácíte se. Tady si nemůžeš moc vytvořit takovou tu trailovou rodinu po té cestě, protože mm -hmm. je to takový, jako že to město je na každém rohu a Úplně se tam takhle lidi jakoby nesrocujou, ale vlastně ty zážitky si myslím, že jsou fakt srovnatelné, jak jsem říkala. Uh -huh. Ale co musím fakt říct za mě je úplně skvělý, že Martin Ubl, který tady uh, fakt dává dohromady celou tu stezku českém, nebo dal dohromady celou tady tu stezku českém, na kterou teď vyrážím, vznikají tam tady ty místa. Vznikají tam místa, kde jsou Trail Angels, holky tam prostě, uh, kdokoliv jde v Krušných horách okolo nich, tak se u nich může zastavit, uh, může tam u nich prostě přespat a začíná se to jako mnohem víc propagovat, protože já, můj takový skromný sen je, aby všichni Češi prostě na sebe byli hodní a milí, aby se na sebe usmívali, tak jako to prostě dělají Američani, no. Nebo i Australani, když jsem žila v Austrálii, je to vlastně podobný. A někdo říká, že je to jako fake. Mně je to vlastně úplně jedno, ať je to klidně fake, ale ať se na mě ti lidi usmívají, ať se nemračí a než duchají do mě prostě v tramvaji a tak. Takže. Souhlasím. A v čem měla třeba Evropa navrh? Um, já si myslím, že v té rozmanit, rozmanitosti, ona jako pacifická řebenovka, jasný, jdeš furt po té cestě a není to furt stejný, že jo? na, začátek má, na začátku máš poušť, pak hory, pak lesnatý Oregon, pak zase prostě divný, jako jinačí Washington s těma horama, ale tady v té Evropě je podle mě fakt super, že vlastně dva týdny strávíš na nějaký trase a je to tam ve směs takový jako podobný, ale třeba zrovna třeba ta Altavia přes ty Dolomity je každou chvíli jináčí. Tak stejně jako by ta Madeira. Mění se to, ale ono se to mění v průběhu těch dvou týdnů. Nečekáš pět měsíců na to, že se mm -hmm. to prostě mění. Seš fakt dlouho prostě v té poušti, než dojdeš jakoby do těch hor. Tady se ti to mění fakt jakoby každým dnem. A podle mě ta Evropa je taková více jako rozmanitější. Za mě. Jo, já, já třeba teďka sleduji, co Češi jako jdou PCT, to oni už jdou několika ty týden jako v té poušti. Já jo. jsem myslel, že to použít třeba, já nevím, třeba jako 300 kiláků, ale ne, oni už tam mají třeba jako 400 mil za sebou a, jo. a tak dále furčlapou. Takže no, jako furt šlapou, přesně tak. Jo. Je to jako dlouhý, no. Je to jako dlouhý a čekáš dlouho na tu změnu, kterou tady v Evropě vlastně máš a dojdeš to do konce po dvou týdnech a můžeš si přejít do úplně jináčí země, a ta země je zase úplně jako jiná. Takže za mě je to tady fakt skvělý. A když jsem žila v Austrálii, tak um, australani to strašně by úplně říkali, to je něco wow, že jo? Protože já jsem cestovala v Austrálii dva měsíce. Dva měsíce jsem jela autem a já jsem furt byla v Austrálii. Tady, kdyby si jel dva měsíce autem, tak procesuješ všechny ty města, když jsem jim říkala, teda všechny ty státy, a když jsem jim říkala, hele, tak já jsem zhruba tak, nevím, za 20 minut jsem v Polsku, když jako chci, tak dvě hoďky jedu a jsem jako v Rakousku, a když pak vlastně pojedeš jako ještě 4 hodiny dál, tak jsi jako zase v Itálii, 6 hodin jsi prostě ve Švýcarsku a vlastně za těch 10, 11, 12 hodin, 20 hodin můžeš být někde ve Francii, nebo vlastně ty si klidně můžeš prostě dojet do Norska někde jako, a jedeš tam fakt tím autem. Mm -hmm. Oni tam celou dobu jezdí, tam ale jsou furt, jenom v Austrálii, nic jiného nemají. Takže to je za mě podle mě úplně nádherný a máme to tady fakt krásný. Trošku nakusneme vybavení. Uh, já jsem se díval na tvůj gear list z PCT. To je katastrofa. <laughs> no a mě překvapilo, <laughs> že i přesto, že jsi tam měla třeba Enlightened Equipment killed, Tart Tent, který měl nějakých 600 gramů, mm -hmm. tak tvoje hmotnost základní vybavy, což je jako hmotnost batohu bez jídla a vody... Uh, tak si měla hmotnost nějakých 12 kg. No jasně, ale tak. Jak si to dokázala? Připočítat. Ukulele jsem si chtěla vzít, měla jsem zrcadlovku s dvěma objektivama, stativ dlouhý, ten, ten vážil asi kilo, že jo, ten stativ. Pak jsem měla powerbanku, že jo, 30 tisíc těch. Eh, Miliampér hodin. Přesně tady tohle. Abych mohla psát blogisek, k tomu blogisku jsem měla rozkladací klávesnici, abych to mohla po večerech psát, že jo. Měla jsem spoustu oblečení, měla jsem prostě takový jako zbytečnosti deníček, jsem si vzala, že budu něco psát. Ten jsem nesla celou cestu a nic jsem vlastně do něho asi nenapsala za celou cestu. No, tak jsem si tak jako vzala, měla jsem jako těžký vaření, no, měla jsem jako ten, ten jetboil, který jako spoustě lidem přijde jako zbytečnost, mě to přijde úplně skvělý, abych bez jetboilu už nikam nešla, je to pohodlný, vždycky, jak vidím, jak se to těm lidem s tím malinkým tím vařičem prostě všechno někde rozlije, někde jim to spadne, tak si říkám, pořijte si jetboil, blbouni, <laughs> <laughs> takže... Já jsem si prostě vzala věci, abych jako byla v takovém jako komfortu. Polštářek jsem si vzala, no. Mm -hmm. A jak to máš třeba teď, nebo jak jsi měla na těch českách? Úplně stejně. stejně. <laughs> Akorát, že teď tahám těžší věci, ty, jako už vůbec nechodím s tím Tarp Tentem. Ten já nevím, jestli jsem jako retard, ale mě to prostě nikdy nešlo postavit. Jo? <laughs> já jsem na celý pacifický řebenovce spala zhruba 30 nocí v tom tarptentu. Jo. Já jsem zbytek noci spala pod čirákem, protože mě to prostě nešlo postavit. Buď mi to v noci spadlo na hlavu, nebo mi pak pršelo prostě dovnitř, tak to jsem radši spala rovnou pod deštěm, vyšlo úplně na stejno, že jo, protože budeš stavit, takže... Asi Nevím, je dobré no. zmínit 30 nocí, nocí z kolika? Uh, ze 151. OK. <laughs> mm, jo, fakt hodně nocí jsme fakt prostě spali jako na koupu, tam zase tak moc jako neprší, takže nám to jako prostě jako nevadilo a já jsem to aspoň nemusela stavit, mně to moc jako nejde. A myslím si teda, že ten tarp, ten, který jsem si toupala, koupila, je prostě blbej. Myslím si, že kdybych měla teďkom nějaký jako lehkej, nějaký jakoby tarp který vím, jak používat, protože když jsme šli právě s tím Pavlem, tak Pavel mi půjčil svůj tarptent tent mm -hmm. a šlo tam fakt vidět na tom, že ten tarp je fakt kvalitní a dobře se mi v něm spalo, že fakt jako pršelo, teda takhle mě ho vždycky postavil Pavel, jo, protože <laughs> on říkal, že se na to nemůže dívat, jak to stavím, takže mi to vždycky postavil, že jo, ale kdybych jakoby ten tarp měla, tak ho asi jakoby nosím, ale je to hrozně drahý, to vybavení. Je, no. hm. Ale sama si říkala, že do některých kousků se jak to investovat, takže... Uh, vyplatí, no. My jsme si třeba Ale když teďkom, je umíš jako postavit, no. No, my jsme si třeba teďkom koupili s kamarádkou na půl stan, což mi přijde uh -huh. hrozně jakoby fajn, si koupit s někým, s kým víš, že jste podobně jakoby naladění a hodně často vyrážíme právě spolu. Tak jsme si na půl koupili od Big Agnesu uh, pro tři lidi, protože my uh -huh. vždycky jdeme ve dvou a máme dva pejsky. A za mě je ten stan úplně perfektní, ale taky má nějakých 1,5 kilo, což uh -huh. už je znát. Že? Takže uh -huh. když třeba teď vyrážím na stezku českem, tak hodně jako zvažuju, že si jako nějaký tarp prostě pořídím, protože budu jenom já a Marvel. Jo. A bylo by fajn mít jenom těch 600 gramů, protože já Marvelovi vlastně musím brát granule a musím si je naposílat na tu cestu. Marviček má sice svůj batůžek, ale on si sám pro sebe zvládne vzít uh, granulky na 7 dní. Já počítám s tím, že mu vezmu ty granulky třeba na nějakých dalších 6 dní, takže každých zhruba nějakých prostě 15 dní já budu potřebovat si tam naposílat granule a musím to všechno níst. Takže teď se snažím jako odlehčit tu výbavu, ale vím, že já prostě musím vzít tomu Marvelovi tu vodu, musím mu vzít ty konzervičky, ty kokina a asi by to byl možná docela dobrý krok, dobrý point, když na tím mm -hmm. teď tak jako přemýšlím. To mm -hmm. mi teď tady tak jako... Ok. <laughs> no. <laughs> Ty jsi ještě vlastně na té tvé cestě vystřídala x parťáků, už to jakoby řekla. A jak je bylo třeba trkovat s tátou? Skvělý. Prostě je to takový, že já mám na tom ráda, nebo já mám v tom životě ráda, nebo takhle, abych to řekla, prostě některým lidem to jakoby vadí, že jsou nějací lidi nějací, jo? Že někdo prostě chodí tímhle stylem, někdo to odsuzuje, tady tenhle ten chození na těžko. A uhum. někdo pak zase odsuzuje to chození prostě na lehko. Mně se na tom strašně líbí to, že jsme každý úplně jiný, že si to každý jdeme svým prostě způsobem, že si každý přesně jde ten svůj hike your own hike, což je vlastně heslo na pacifických řebenovce A každý to jde tím nějakým svým jakoby způsobem. A přesně tak, mně se hrozně líbí chodit s různýma lidma, Jít prostě s doktorkou, která fakt prostě pracuje na áru a která má úplně jakoby prostě ten mindset, že já vlastně, když začne uh, sněžit nebo začnou padat kroupy, já jsem ve stresu, protože se bojím, co bude se mnou a co bude s mým psem. A ona najednou, jak tam přijde prostě z toho totálně vystresovaného nemocničního prostředí, oni padají ty kroupy a ona si říká, Ježíš, to je super, to jsem přesně potřebovala takhle tady jako vypnout prostě, jo, od té práce. A najednou ona je uvolněná. A to je přesně ten kontrast, co mě se líbí. Takže já ráda chodím s různýma lidma, ať je to přesně ten brácha, který má úplně jako, ten mi řekl, že je nejhezčí, co bylo na Madejře, co tam zažil na tom přechodu, tak to nejkrásnější, co tam bylo, tak byly uh, kozy jedný slečny v palačinkárně, kde jsme byli prostě na palačinky, jo. To mi řekl, že z celého toho trénu bylo to nejhezčí prostě, jo. A mně se na tom líbí, že když jsem šla prostě s tím tátou, tak ten táta je zase úplně jako by Já se chci ráno vyspat a ten táta tam prostě po ránu dělá totální s prominutím. on si čistí zuby, on mlaská, on první srká kafe, pak srká čaj, pak srká ovesnou kaši. Na obědě prostě on srká normálně těstoviny. Můj tata je podle mě jediný člověk, který si udělá špagety a nařeže je, jo? Prostě on už, když jde vařit špagety, tak on je zlomí na půl, což je podle mě úplně neuvěřitelná. Prostě prasárna, nebo to viděli italové, tak je z toho prostě práskne. No má je to zlomí na půl, hodí to tam, dá si na to tu omáčku a celý to nakrají na malinka ty nudličky, aby to potom mohl prostě vidličkou srkat. Můj táta je prostě srkač. Vrchní srkač. A to bylo na tomto krásný, prostě, že my jsme se ráno probudili a už to totálně vytočená, že ho tam někde prostě nechám, protože táta tam dělal nepořádek, já jsem chtěla spát. A zase to bylo prostě úplně o něčem jiném. A pak si s tím tátou, že ho povídáš o těch věcech, o kterých by si normálně s ním jako nepovídal. A je to takový jako hrozně fajn. A líbí se mi to v tom, že fakt beru na ty trasy různý lidi a ukazuju jakoby takový ty odlišnosti, že vlastně každý si to jako může projít. Nesnažte se dělat věci podle pravidel, prostě vytvořte si svoje vlastní, prostě řekněte si, O, no, OK, ta holka to prošla takhle a tak já třeba, tak já to celý můžu zaběhnout, hele, nebo já prostě půjdu s lehkým batuškem, anebo uh, já si sebou prostě vezmu plišáka, nebo já prostě udělíte si to prostě po svém, nějakou svoji nezapomenutou cestu a myslím si, že každý má nějaký ten svůj jakoby, styl, kterým si to chce jako projít. A mně se to hrozně líbí jakoby, zaznamenávat tady tyhle ty jiný, divný, odlišný lidi, který prostě dělají prostě kraviny, no. Uh, a ta si sebou prostě vzala člověče, nezlob se. Jo. Prostě jí to přišlo super, říkala si, ale dojdeme třeba ve stanu, tak si Uh, prostě budeme hrát člověče nezlob se. Když jsem viděla její lékárničku, tak jasně je postižená prostě tím, že pracuje <laughs> v nemocnici, jo, ale ty krásové, jak jsem to viděla, si říká, hele, my kdybychom se připletli normálně k nějaký a hromadný nehodě, no nevím, na horách, prostě asi pád letadla nebo něco takového, prostě, hej, my tam zřídíme polní nemocnici a my všechny ošetříme, protože ona měla tolik věcí, že já jsem vždycky čekala chvíli, já jsem si odřela prste, jsem čekala, kdy ona vyndá na no, mě infuzi z toho batušku i s tím stojanem prostě a bude mi tam prostě napíchávat žílu, jo. Takže je to prostě krásný, když si to každý jde tím svým způsobem a vezme si to, co chce si vzít. Jaká byla otázka? Uh, parťáci. <laughs> jo, parťáci, jo, jo, partiaci, <laughs> jo, jo, jo. <laughs> jo. Super, takže, takže státou to bylo parádní. Jo. Jo, jo. Uh, chtěl bych se to na tvého, asi možná úplně největšího parťáka, což je Marvel. Uh, Marvela máš uh, od nějakého roku 2018, jestli se? Marvel, mm -hmm. se narodil 18. dubna 2018. Jo, takže teďka oslavil třetí narozeniny. Ano. nedávno. Dostal DOR. dor <laughs> <laughs> OK. Uh, myslíš si, že vlastně jako. Marvel je sibirské hasky? Mm -hmm. Myslíš, že to je ideální plemeno na takový život, který žiješ třeba jako ty, na trekování a tak dále? Myslím si, že úplně stoprocentně a hlavně teda myslím si, že hasky, já jsem nenašla jakoby lepší plemeno. Já jsem teď přemýšlela, že bych si pořídila jakoby druhýho pejska přemýšlela mm -hmm. a přemýšlela jsem... A na... cíleně si předtím pořízením jako promýšlela to plemeno, nebo se ti prostě zalíbil hezké očička někde. <laughs> to je to nejhorší, to je prostě to, co dělají lidi. Prostě vůbec si nepřečtou o tom plemenu vůbec nic a pořídí si psa, protože nějak vypadá. E, já jsem si samozřejmě zjistila prostě, co samozřejmě Hasky potřebuje. Uhum. Já jsem přečetla asi 50 článků, ne o tom, proč si pořídit Haskyho. Já jsem četla ty články, proč si nepořizovat Haskyho. A vlastně všechny ty důvody, proč si ho nepořídit mě hráli do karet. Já jsem byla prostě nadšená, tam lidi psali, nepořizujte si Haskyho, protože on potřebuje neskutečnou zátěž na celý den. A já jsem říkala, ty se mnou nikdo nechce chodit nahoru, prostě ten pes bude každý den nahoru, a nebude prostě žádný výmluvy, nic jako nebude. A já jsem vlastně, když jsem se fakt snažila uh, si přijít jakoby na to, jestli bych si pořídila nějaký jako jináčí plemeno, třeba k Marvelovi, protože Marvel snese úplně jako všechny, on fakt je jako hodný a myslím si, že k němu je ideální jakoby úplně jakýkoliv plemeno, on fakt má rád prostě uh, malý pejsky, on si hraje s kočkama. Teď minulé dával takhle high five slepici a to jsem si říkal, že to už je fakt moc, že jsem si říkal, že něco s tím jsem prostě blbě, ale já jsem nepřišla na to, jaký jiný plemeno bych si pořídila, který by pro mě bylo úplně ideální, protože my hodně chodíme třeba s tou border collie a říkala jsem si, že třeba border collie by pro mě byla taky jakoby cesta. Ale na většině těch trailů má ta border collie totálně rozedřený tlapičky, takže většinu času fakt chodí v papučích. A hlavně jí v noci zima, Marvel, jak má tu podsadu, je, ten by byl úplně nejšťastnější, kdyby ho nechala spát venku, on se mohl zahrabat prostě do sněhu. Takže jsem fakt nepřišla na to, jaký jiný plemeno bych si já pořídila, protože u těch Border Collie opravdu tam jsou problémy s těma a Já nevím, jestli je to tím, že ta Border Collie zas tak moc třeba jako nechodí. Marvel je prostě zvyklý, on už má jak obroušený tlapičky a on nikdy žádný problém na těch horách neměl. Jediný, co je blbý u těch Haskounů, je ten jejich lovecký put. To je to, co musíš prostě od malička buď zrušit, odstranit, vychovat ho, naučit ho na stoprocentní povel ke mně. A když tam ho nemáš, tak já s ním jet a on mi utít za nějakým kamzíkem, tak prostě je to špatně. Nejde Aha. to takhle. Parkrát se mi to stalo a přistoupili jsme prostě potom k tomu, že to tou pozitivní metodou úplně prostě nešlo, protože Marvel měl sice stoprocentní ke mně, ale jakmile už viděl tu zvěř a běžel za ní, tak už neodvoláš prostě. Aha. Takže jsme pořídili elektrický obojek a bych zaklepala, od té doby prostě Marvel fakt ví, že má něco jakoby na krku a ví, že když se rozběhne za tou srnou, tak prostě přijde potrestání a od té doby prostě neutekl a my chodíme všude na volno. Marvel snad, já už ani nevím, kde má vodítko a obojek, hmm. takže... Okay. Tím už si nakusla moji další otázku. Ono to totiž je jako na těch sociálních sítích a i jako když člověk vidí potom to pejska s tím uh, Páničkem vypadá strašně krásně, že poslouchá a že všecko jako je prostě hmm. sluníčkové ale stojí to strašně hodně jako úsilí a energie. Mě zajímalo, kolik jsi do toho investovala ty. První rok 24 hodin času. 24 hodin denně. Já jsem věděla, že chci parťáka. Já jsem věděla, že nemůžu mít psa, který mě bude omezovat, který prostě nezvládne některé věci, který se bude bát, prostě, kterého ho nebudu schopná přivolat ke mně, který prostě nebude vždycky po mým boku a nebude to prostě ten největší parťák. Takže Marvel neměl úplně takový jako pohodový dětství. Prostě já jsem od malička prostě se cvičilo. Každý den se cvičili všecky povely, který jsem potřebovala, aby uměl. Už když byl maličkej, vlastně on šel na svoji první 14-kilometrovou túru, když mu byly dva měsíce a asi... Já jsem si ho vzala, když mu bylo 14 týdnů, takže... Ježíš ne, deset týdnů měl, prostě po dvou měsících. Uhum. Hned druhý den, co jsme si ho dovezli domů, šel na svoji první 14-kilometrovou túru na Lisou horu. Uh, pes může chodit přesně tolik kilometrů, kolik je mu měsíců, takže mohl ujít přesně 2 kilometry. Těch deset kiláků se nesl v batohu a musel v tom batohu prostě vydržet. A přišel na to, že když v tom batušku bude, že vždycky dostane takhle kokino dozadu a pak usnul vytuhnul, spal tam třeba pět hodin, pak se prostě proběhl zase. A takhle tak jsme si ho cepovali prostě od malička, že se fakt naučil, že když já si ho hodím teďkom prostě takhle za krk, on tam mm -hmm. zůstane. On je, on drží, on prostě ví, že musí držet, že já ho chci někde přenést. Když dojdeme k nějakým řetězům, kde on neví, co má dělat, tak on začne kňučet. My jsme takhle naučení, že on začne kňučet, že neví, já mu prostě buď zvednu zadek, nebo mu pomůžu nějak, přejdeme to. A myslím si, že jsem se na Marvelovi fakt jako by docela vyřádila a prostě poslouchá a je to s ním, je to s ním prostě pohoda. I když občas jedeme s jinými pejskama, tak si občas říkám, že je to hrozná škoda, protože ti pejsci mají jakoby potenciál, ale ty, když si pořizuješ psa, tak by si měl první hned jako stanovit, co od toho psa jako v budoucnu chceš. Mm -hmm. Ona jako učit ho to potom později je mnohem samozřejmě náročnější. Já třeba teď zpětně vím, že jsou povely, kterými chybí u Marvela, který jsem ho prostě jako nenaučila. Je to povel Down, Protože občas, když jdeme, tak se někde prostě vyřídí, vyřídí auto. A já nevím, co je v dnešní době za takový jako moderní asi jezdit po obci 200 nebo přijde mi to prostě divný, ale občas je Marvel třeba na druhé straně někde v lese a jede tam prostě nějaký auto a já najednou prostě rychle přivolávám svého psa. A kdybych ho naučila povel down, tak on si rovnou lehne na tom místě, kde je. A to Marvel neumí. Já když prostě zařvu Marve, tak on prostě rychle běží ke mně. Uh -huh. Což když tam potom prostě jede třeba auto, tak může být jako problém. Takže pro příštího pejska vím, že budu učit povel down aby to bylo stoprocentní. A myslím si, že je, nebych to mě jako srovnat, není tady, takže se můžu, nebo nebude náš, na, na, naš, Marvel. Uh, <coughs> jak je na tom fyzicky, jako když, uh, myslí si, že je na tom třeba tím, jako tvým výcvikem nadprůměrně, anebo je prostě standardní, dobře vycvičený jako hasky. jo, uh, <laughs> no, kdyby to třeba někdo chtěl srovnat, jako s, myslím, s nějakým Myslím si, jiným, je že je to nadprůměrně, nadprůměrně. vychovaný jo. hasky, protože Hasky uh, už tady mají takovou pověst, že jsou to jako samotáři, že to jsou mm -hmm. utěkáři a spousta chovních stanic má ve smlouvě, že nesmí mít toho pejska nikdy na volno. Což já bych nikdy nepodepsala, protože já když vidím Marvela, jak běhá po těch horách, jak běží vedle mě na lyžích tím prašanem, jak běhá po těch loukách s těma svýma kamarádama, já bych mu tohle prostě nedokázala upřít. A nedokázala bych ho mít celý život na tom vodítku, nebo aby celý život prostě byl jenom takhle na vodítku. Samozřejmě je potom ta druhá cesta. Jasně, lidi si pořídí Haskyho, což je fakt super. Nechcou ho takhle vychovávat, nechcou se s tím trápit 24 hodin denně, prostě furt něco cvičit. Já jsem ho cvičila i v posteli, v restauraci, musel prostě ležet. On kdyby tady teď byl, tak on si tady lehne, a on se ani nehne, protože on ví, že prostě, když se s někým bavím, tak on musí ležet a musí být sticha a my si prostě užijeme v restauraci prostě normální čas. jeho beru fakt všude sebou. A uh, pak je super, když si lidi pořídí Haskyho a ví, že na tady tohle to nemají čas, že nemají čas na tu výchovu, že nemají na to, aby ho odnaučili to, že prostě loví a že nemají vlastně ani na to, že by tomu Pejskovi prostě dali to, že s ním budou chodit po těch horách, ale mají ho celý život na tom vodítku, ale běhají s ním. Jezdí s ním na těch koloběžkách, na těch kolech, dělají ty mašerské nějaký závody a dají tomu psovi opravdu, co ten pes potřebuje, a to vyběhat se a vybít se. Ten pes není jako border collie, že by potřeboval úplně jako zaměstnat hlavu a učit nějaký povely. A a nahánět ovce a e, dělat něco by hlavou. Ten pes fakt potřebuje prostě vyčerpat. Takže jsou tady podle mě tady tyhle z ty dvě varianty. Potom ti lidi, co si fakt pořídí jako haskyho dobytu a jdou s ním prostě na půl hodiny na procházku, si myslím, že e, není úplně chytrý a za mě úplně to nejhorší, co můžeš udělat, je, že si pořídíš haskyho na zahradu. Uh -huh. To je nevzít toho psa ven, toho psa, který opravdu potřebuje si to očuchat všechno v tom a potřebuje nějaký drive v tom životě, ty nové věci, zavřít ho na zahradě, to je podle mě největší trest pro mýho Marvela. My máme obrovskou zahradu, my když ho dáme na zahradu, on se tam očurá, vykope si tam jednu díru a pak je na terase a kňučí, protože chce za náma dovnitř, protože ví, že my jsme vevnitř. Hasky je společenský pes, je to smečkovitý pes a on potřebuje být s tebou. Bude nešťastný, když ho necháš někde venku samotného. A co to pro tebe odnáší při cestování, je, myslím, v rámci jako vybavení? Co pro něho potřebuješ na takovém treku? Nic. Nic. On má svůj batužek, tam si dá granule, mm -hmm. já mu nesu většinou vodu a nesu mu nějaký kokina. Mám lékárničku, ve které jsou botičky, kdyby se mu náhodou někdy něco stalo. To se mi stalo jednou, že skočil do lyží a rozsekl si tlapičku. Byl to konec světa, já jsem brečela, já jsem chtěla volat vrtulník, chtěla jsem ho prostě odvést do nemocnice, chtěla jsem ho vzít na lyžích takhle do náruče, že ho svezu prostě dolů a on se na mě díval, že jsem prostě úplně blbá, prostě tam měl tak centimetrovou ránu prostě a celý to se běhl dolů prostě sám, já jsem jako úzkostlivá, ale uh, máme lékárničku, to je jediný, co fakt pro Marvela tahám. A beru mu vlastně, znamená to pro mě to, že Marvel v normálním životě dostává 250 gramů granulí a když jdeme jakoby na trail a vím, že má jakoby velký zápřah, že denně třeba chodí těch 30, on chodí třeba mnohem víc než já, že jo, ale my většinou chodíme těch 30 km, tak ona chodí nějakých třeba 50-60, klidně, že jo, protože si to furt běhá a ještě večer běhá okolo stanu, protože je prostě nevybytej, e, tak mu nosím o 100 gramů více granulí. Uh -huh. A kolik třeba vody? E, většinou litr na den, když uh -huh. vím, že jsou po cestě studánky a že se může jakoby napít. Takže aby měl ráno ustanou mističku a aby večer bych mu nalila tři čtvrtě litru klidně vody, aby si mohl během noci prostě chodit si pít. Uhum. pokud nespíme zrovna někde jako u jezera nebo u nějaké řeky kde vím, že se bude moct jít jako napít což je právě potom, když vyrážíte jakoby si načím pejskem uh, tak s tou vodrkolí měl by si jít spacák protože jí je zima i fakt v létě když je prostě v noci mínus, tak ty collie fakt se nám klepala ve stanu, museli jsme si ji prostě do spacáku, protože jí byla zima. A nestačí vzít jenom nějaký obyčejný spacák. Fakt od té podlahy den nejvíc. Potřebuje patizon G1100. <laughs> Přesně tak, ale oni jsou <coughs> jsou právě, tady takovýhle spacáčky dělá to Lojpe, mm -hmm. uh, že je to spacák pro psa, ale ve spod už je taká rymatka. Že tomu jo. pejskovi fakt není zima od té podlahy, protože ona se nám fakt prostě klepala, no. Byla tam zima a dost se nám takhle se tak klepala. Takže tady těm pejskům určitě vzít boty, vzít spacák, vzít nějakou jako dezinfekci a takovéhle věci, protože se tím jsou náchylnější ti pejsci, no. Mm -hmm. A takže ty jsi říkala, že Marvel toho nabíhá ještě jako víc, než nechodíš ty. Takže no. ne, není on ta brzda. Ne, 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 to, to v žádném případě. Hlavně on už je po těch letech jako fakt jako i naučený, že my, když někde dojdeme a dáváme si pauzu, on mm -hmm. si prostě lehne a usne. On si fakt odpočíne a pak až vyjdeme, tak on je zase prostě fresh. No, já jsem teď někde četla, že Husky vlastně může táhnout 12 hodin v kuse a pak potřebuje dvě hodiny spánku, aby mohl táhnout dalších šest. Prostě, jo. Takže oni fakt, jako on ty energie má, ale uh, my mu jako dopřáváme spoustu, jako vidím, já se dívám, jestli mu třeba jako jestli ho něco nebolí, když vozíme na čtyřtisícovky. Samozřejmě, že se dívám, jestli tomu pejskovi není špatně, ale já nevím, mám pocit, že Marva se tam prostě narodil na těch horách a já jsem nikdy jakoby nic nespozorovala, nějakou výškovou nemoc nebo něco uh -huh. takového. Prostě já na něho dávám pozor, jako by to bylo fakt, on je moje dítě. Ale nikdy jsme nepřišli na to, že by Marviček měl jakoby s něčím problém. On je uh -huh. prostě fakt takovej... Já nevím, lidi se ptají, jestli to pro mě jako není přítěž, ale já nevím, pro mě byla mnohem větší přítěž vzít si mýho retardovaného bratra, než si vzít prostě mýho psa, protože s tím je to mnohem větší pohoda, protože on nic jakoby nepotřebuje, on neodmlouvá, já prostě řeknu jdeme a on prostě jde, že jo, večer řekne, budeme spát tady a on ti řekne, no, tak jo, prostě je mu to jako jedno, že jo, bracha kafra, ne, tak jsem to nelíbí, kde nějaká restaurace, chci pizzu, nejdem někam jinam a je to takový, že ten člověk je mnohdy mnohem větší přítěž než ten Marvel. Hold bracha neměl takový výcvik jako Marvel. Přesně tak, přesně tak. Já jsem to říkala našim, jakože podle mě na nás ty elektrické obojky měly taky používat a litují toho podle mě do dneška. A má to nějaké limity, co se týče testování v Evropě, jako s pajskem, třeba jestli někde jako nemůžeš, nebo... Tak, to je Děkujeme. dopředu dobrý si zjistit, protože třeba, v, jako já bych, já ne, že bych jako neměla ráda jako Polsko, ale prostě do Polska bych nejela, protože tam skoro nikde nemůže pes, do Tater uh -huh. a takhle. Tak. Takže je dobrý si zjistit, kde ten pejsek může, kde musí být jako na vodítku. Já tady tohle z toho, mít psa na vodítku, beru, uh, já si mnohem, je, mě to jako by za mě, kdyby já něco mohla změnit na tomhle světě, tak já zruším všechny ty cedulky zákaz vstupu se psem. Já bych tam všude dala prostě zákaz vstupu s nevychovaným psem. Nebo nemyslím úplně zákaz vstupu se psem, ale myslím takový to mějte psa na vodítku. Já si myslím, že by bylo mnohem lepší prostě uh, motivovat lidi k tomu, aby se vychovali svého psa, aby měl stoprocentní přivolání, protože já když řeknu Marve u nohy, tak Marval jde u nohy a ani se od ní prostě nehne. A projdeme v klidu kolem nějakého psa, my projdeme kolem slepic, projdeme kolem kamzíku. Já řeknu Marví ne a on si sedne a čumí se prostě na kamzíky, jak kolem nás prostě jakoby pochodují. Podle mě by bylo mnohem lepší říct lidem, můžete tady mít pejska na volno, ale mějte 100% přivolání a buďte si jistí, že ten pes prostě nic jakoby neudělá. Mějte prostě 100% jistotu v tom, že když něco tomu psovi řeknete, tak on vás prostě poslechne. Ne, prostě plošně všem zakázat, zákaz vstupu prostě se psem bez vodítka. Protože mnohdy v těch parcích, třeba i v Praze vidím, že je tam prostě pes jenom na vodítku. A jsou tam ti hodní pejsci, kteří jsou prostě fakt vychovaní a nemůžou si spolu hrát, protože za chvíli přijde policajt a prostě řekne: e, tady toho psa prostě musíte mít na vodítku. A ti pejsci tam takhle spolu prostě běhají a hrajou si a pohráli by si mnohem víc, kdyby to vodítko prostě neměli. Takže za mě tady ty omezení já je trošičku jako s rezervou, párkrát se mi stalo, že Marviček byl normálně prostě na volno, šli tam jakoby zelení mužičci, že jo, a řekli, máte toho psa na volno a já už, když jsem je viděla, tak jsem řekla prostě jenom Marví ke mně, Marvíček přišel ke mně, řekla jsem u nohy, šel u nohy a oni řekli, Pecka. Nic mi mm -hmm. na to neřekli, že nemám prostě psa na vodítku. Psala jsem se jich a oni říkali, jo, že prostě vidí, že občas jsou tady prostě blbí lidi, kteří tam nechají pobíhat prostě nevychovanýho psa, v horším případě ještě toho agresivního psa, který tam občas prostě pokousá třeba nějaký dítě. Já vím, že můj Marvel nikomu nikdy nic neudělá, takže. Uh, mám tady Kromě tomu, tebe. Kromě mě, tady. A to prostě on mi po on totiž po ránu, já jsem se včera potřebovala vyspat, protože jsem šla spát strašně pozdě a on už ráno kolem třeba 7-8 hodiny ráno takhle takhle do mě začne vždycky žduchat, prostě tou tlapičkou, jako pojď něco dělat, pojďme ven a už chci jako jít, pojď mě pustit ven. No a já jsem se tak jako na něho otočila a on prostě takhle mi dal hetku, prostě takhle, <laughs> no mi takhle plásl mezi obo oboči, no tak. Nevadí, prostě je to dítě, dítě to taky poškrábe tady takhle, takže to je to nejmenší. Ten pes mi dává tolik lásky, že asi bych mu to nikdy v životě nezvládla vynahradit to, co on dal mě. Ty jsi vlastně minulý rok, když navážeme na toho Marvela, tak založila neziskovku Pomáhám s Marvelem. Mohla by si přiblížit, jak to vzniklo a co třeba děláte? Já jsem nic nezaložila, abych upřesnila. Založil to všechno Marvel a Marvel je strůjce tady toho všeho. Protože já jsem vždycky chtěla pomáhat prostě zvířatům, chodili jsme do útulku, nosili jsme jim tam prostě kokina, chodila jsem tam vždycky jakoby hladit jakoby pejsky a pak jsme jednou byli s Marvelem v Praze a šli jsme po andělu a najednou, jak jsem říkala, prostě Marvel je vychovaný, že prostě musí zůstat u nohy, tak ono to není úplně stoprocentní, já vždycky říkám, že těch 90% se dá, um, tak Marvel najednou u té nohy prostě nebyl. Já už jsem na to, už na to nejsem zvykla, prostě, že by tam prostě nebyl u té nohy, tak jsem najednou se úplně vyděsila. Prostě. Teď jsem se začala dívat, kde jako je, co se jako stalo. A vidím ho, jak leží před bezdomovcem a vedle toho bezdomovce byl jakoby pejsek. A teď já jsem si říkala, Ty, co prostě dělá, že jo, teď tam ten bezdomovec, víš co, ten pes. Teď mě blbounovi, prostě první projede hlavou, jako ať se hlavně ti dva psi nepoperou, že jo, ten pes mm -hmm. může mít steklinu a takhle, tak teď to řeším v té hlavě. Takže jsem řekla, Marvi, ke mně nic. Prostě normálně úplně ignor, to jsem nezažila prostě, jo, má ví, že jakmile zvýším ten hlas na to, neříkám jako jenom ke mně, ale fakt řeknu ke mně, tak on ví, že to prostě je velký špatný, jakože fakt musí přijít. Jinak ho potom prostě vytáhám za ucho nebo ho kousnu do ucha. A on tam prostě ležel. On tam prostě zůstal ležet a čuměl na toho bezdomovce s tím psem, tak jsem tam prostě k němu jakoby došla a chytla jsem ho jako za obojek, a teď najednou Marvel prostě úplně jakoby kníknul, prostě udělal takový úplně kňuk a podíval se na mě těma svýma prostě modrýma očima a já jsem před Marvelem měla ještě jednoho haskyho, Kaira. A já jsem najednou prostě měla pocit, že tam jakoby v těch očích prostě vidím toho Kaira, mi se úplně chtělo na mě začít prostě brečet a já jsem si říkala, ty co po mě ten prostě, prostě pes chce. A teď normálně jsem to takhle v té hlavě spojilo a najednou mi prostě přišlo, že mi ten Marvel říká, že tam by sedí ten Kairo, který třeba se takhle prostě jakoby narodil jako ten bezdomovec, takže Nejhorší na tom bylo, že my jsme šli prostě zrovna ještě ze Zverimexu, prostě, takže Marvel moc dobře věděl, že prostě se mu koupila plno kokin, protože my když přijdeme do Zverimexu, tak ho tam prostě každý krmí a s ním i chodím, ať si vybere prostě svoje kokinka, který chce. Takže jsem prostě vydala všechny ty kokyna, dala jsem to tomu Pejskovi, tomu bezdomovcovi, jsem dala nějakých prostě pár stovek a najednou prostě se Marvel zvednul a zařadil jsem ignoze prostě úplně taková minuta, kdy jsem vůbec jakoby, nevěděla, prostě, co se stalo. Nebo jsem si říkala, tvoje Marvel mě donutila, tady prostě pomůžu tomu psovi. Teď jsem prostě měla pocit, že to byl prostě ten kairo Teď jsem si ty vás všechno se vším a říkám si, hej, vždycky si chtěla pomáhat těm zvířatům, tak vymyslí nějaký projekt. No, no to bylo někdy na začátku prostě prosince, jo? nebo na konci listopadu. Já jsem říkala, ale vymyslí nějaký projekt, kdy před Vánocem a prostě pomůžeme zvířátkům. A to všechno bylo jenom zatím, to ještě nebyla žádná neziskovka, to nic prostě nebylo, to byl jenom takovýhle nápad, kdy prostě Marvel udělal tohle. A já, než jsem došla domů, tak jsem obtelefonovala pár kamarádek, e, obtelefonovala jsem vlastně Drexis, který e, pro mě tenkrát uh, e, docela dost jakoby, oblečení a měla jsem o nich spoustu věcí, jestli by mi neudělali jakoby, čelenky s nějakým logem. Teď jsem zavolala kámoš, jestli by mi nenavrhla nějaký logo prostě s a ona hned začala prostě kreslit, dala tam pět prostě pejsků, udělala nádhernou prostě grafiku i s pozadím, koupili jsme ty pozadí. A teď jsme jakoby udělali ty čelenky, ty nákrčníky a já jsem vždycky každý rok, a ať se dělo, co se dělo, každý rok jsem před Vánocema posílala 10 tisíc do útulku. Vždycky jsem celý rok šetřila, každý měsíc jsem si odkládala pár stovek, abych prostě na konci měsíců mohla prostě do nějakého útulku donést těch 10 tisíc, ať prostě těm mu udělají prostě hezký Vánoce. Tak jsem si řekla, že tady těch 10 tisíc prostě vezmu teďkom. A že je zkusím rozmnožit. Takže Aha. jsem za to chtěla nakoupit ty čelenky, nákrčníky. Ta kamarádka udělala plecháčky, měli jsme látkový tašky, takový jsme jakoby na vlastně slečná je, uh, je kreslila ručně. A vlastně Irča z Dobrodružného hrnku, to lidi určitě znají z mýho profilu, udělala právě tady ty plecháčky a že to jakoby hodím do prode, Takže jsem to hodila na svůj e-shop, kde mám prostě jakoby knížku. A můj cíl byl vybrat 30 000 korun, který bychom mohli rozdělit mezi tři útulky že bych těch 10 tisíc rozmnožila. No jenom, že ve výsledku prostě holky jsou skvělí. Jirča to logo udělala zadarmo, teď Petra to fakt ušila za úplně minimální prostě náklady. A najednou já jsem prostě měla spoustu peněz, takže jsem i ty peníze vlastně nechala a udělali jsme těch věcí mnohem víc a z těch 10 tisíc korun my jsme za dva týdny vybrali 130 tisíc korun, který šly wow. šli před Vánocema do útulku. A já jsem tenkrát měla na Instagramu 6 tisíc lidí, jo já jsem si tenkrát říkala, že je to prostě něco neuvěřitelného, jakou jsem si vybudovala prostě komunitu úžasných lidí, jak na Instagramu, tak na Facebooku. A že to bylo neuvěřitelné, že lidi něco takového prostě podpořili. A říkala jsem si, to je prostě fakt super, když něco prostě hezkého vymyslíš, protože on, ten koncept byl takový. Kup si čelenku a celá částka jde do útulku. Uhum. Kup si plecháček a celá částka jde do útulku. A já mám pocit, že lidi často, když vidí, že něco takového můžou podpořit a že dostanou ještě něco, jako by k tomu, ta tu, tu věc, která vlastně v tom útulku fakt pomůže, že to není nějakou část pošleme prostě do útulku, Jasně, nějakou stovku přesně nejmenovanou, <laughs> tak jsem si říkala, to je prostě něco neuvěřitelného. A teď, když mám na svém Instagramu, já nevím, asi nevím, 30 tisíc sledujících, tak najednou my můžeme dělat takového dobra, že vlastně z celých tady těch přednášek, kterými my děláme, my z těch přednášek dáváme peníze do útulku. A teď vlastně v Třinci se vybralo asi 20 tisíc korun, v, v, Brně asi 33 tisíc a v Praze teďkom 39. Takže my za ně celý tři, tři, přednášky prostě dáváme do útulku skoro 100 tisíc korun a teď máme ještě dalších šest přednášek. Mně to přijde úžasný, mně to Aha. přijde neskutečný. A to není, to není jako, že to je o těch lidech, to je všechno o těch lidech. Lidi mají tu možnost. Když jdou na moji přednášku, tak si můžou koupit základní stupenku za dvě kila, nebo si můžou koupit stupenku za tři stovky, kdy ta částka jde do útulku, nebo si můžou koupit lístek za pěti kilo. A fakt by se zdivil. Většinou prostě převládají ty stupenky, kdy lidi chcou poslat ty peníze do toho útulku, takže my potom ty peníze fakt vezmeme, vybíráme útulky, vybíráme projekty, které podporujeme. A je to pro mě takové jako splnění nějakého mýho uh, takového snu, protože to je. Nevím, mě to, to je poslední dobu to jediné, co mi prostě dává smysl. Já jsem dřív v tom viděla obrovskou takovou, jako takový potenciál, že jsem si říkala, že by to bylo hrozně super, kdybych něco takového někdy vymyslela. A pak se ke mně samozřejmě přidal uh, Petr tady z Ostravského Pantu, který celý, vlastně díky němu to všechno jakoby vzniká, ty přednášky. Šel se mnou do té neziskovky, je tam se mnou v té neziskovce i ta Anetka, kterou jsem vlastně potkala na horách, a my se známe asi dva roky, ale jsou z nás kamarádky, jak. Uh, jak i kdybychom se znali prostě celý život a ona je se mnou v té neziskovce a všechno to takhle společně plácáme, děláme ty projekty, když teď Ukrajina, že jo, vyhodili jsme tam brože, brož s Marvelem, která stála 1111 korun. Já jsem si myslela, že si nikdo nekoupí prostě brož za 1111 korun a ty brože byly za 8 hodin všechny pryč, takže jsme rovnou na Ukrajinu do uh, ukrajinského útulku Shelter uh, Maríně posílali asi 40 tisíc korun prostě za pár hodin. To stejný, když tady bylo to tornádo, že jo, tak, uh -huh. který zrušilo úplně celý ten hodonický útulek. My jsme si říkali, že nevíme moc, jak bychom jim prostě mohli pomoct, tak jsem dala do prodeje moji knížku za tisícovku. Já jsem si říkala, ty jo, hele, uděláme tomu prostě přidanou hodnotu, že ta knížka bude stát tisícovku, ale bude v ní Marvel v podpis, že tam Marviček to podepíše tu tlapičku. Tak jsem jich tam dala 20, že jo, jsem Říkáte, jak kdo si koupí moji knížku prostě za, za liter? A hele, za dvě hodiny se vyprodali všechny ty knížky, co byly. Takže jsme přidali dalších 20 mm -hmm. a uh, 40 tisíc korun jsme posílali vlastně taky do útulku. Wow. A dělá mi to prostě radost. Je to to jediné, co mi v tom životě tak nějak jako za tu dobu, co cestuju, tak jsem prostě přišla na to, že je na světě strašně moc jakoby hodných lidí. A já to říkám všude, na všech přednáškách, ve všech podcastech se to snažím říct. Jednou mi. Jeden strašně důležitý člověk v mém životě řekl: e, Luco, když budeš dobrý člověk, tak celý tvůj život bude dobrý. A já od té doby, co se tím nějak jakoby, řídím, tak já to vidím, že všechny věci, které vyšly, ať to jsou nějaké hezké věci, tady tohle, všechny peníze, které kdy já někdy pošlu, mě se ty peníze prostě tisíckrát prostě takhle jako by jako bumerang. Všechny ty dobré věci, které uděláme, se nám vrátí a. Myslím si, že všichni lidi by si měli pamatovat, že i všechny ty hnusné věci, které se vám udělají, se vám vrátí. A podle mě hejtři na Instagramu, co píšou hnusné komentáře, tak uh, musí mít hrozný život, protože si myslím, že se jim to všechno vrací. Mm -hmm. Máš nějaké hatři? Uh, já si myslím, že to nejsou ani jako hejtři, nebo jako nikdy se mi nestalo, že by mi někdo vyloženě napsal prostě něco jako, úplně jako mm -hmm. hnusného. Já většinou takový ty veřejné věci, co si lidi jako můžou vylít na tom, na tom Facebooku, takhle to srdíčko, tak. Úplně to nečtu, víš jo, co? Jo. Uh, myslím si, že je to fakt ztráta času, ale e-maily, kterými chodí, a věci, kterými někdo někdy napíše jako na Instagramu, a už se tomu spíš směju, víš, že mi někdo třeba napíše, že si myslí, že trápím svého psa, mm -hmm. protože jak mm -hmm. běhá vedle mě na těch ližích, tak prostě chudák, jako chudák, že musí běhat vedle těch liží. Jako. Jeden pán mi dokonce fakt napsal, uh, že má pocit, že toho psa týrám, že v těch Marvelových očích vidí, že se bojí, že mu na těch ližích ujedu hej, Ten pán mě podobně nikdy neviděl lyžovat. Prostě. Možná věděla, že to není prostě možný, jo? Hle, já jsem úplně lyžař prostě století, ale občas se Jasně. najde takový, že mi lidi napíšou, jako ty pro něho nemáš žádný obleček. Jako házký, jako okay. obleček, kolik prostě chodí jako kilometrů, je furt někde na horách, musel plavat v moři chudák, na pedalboardu se pluje. Chodí se mnou prostě všude do restaurace, do televize jsem s ním prostě šla, jako prostě je to chudák. no. Hmm. Tak, tak si potom jako říkám, um, podle mě Marvel má lepší život než já, jo. Tak jako <laughs> úplně upřímně si myslím, že fakt jako jo. Ale patří to k tomu. Já se mm -hmm. nad tím jako fakt většinou usměju. A já třeba na Instagramu sleduju pár lidí, kteří jsou takovým mým jakoby vzorem, nebo jako jsou profily na Instagramu, které já fakt ráda sleduju, protože se tím můžu jako inspirovat, hodně mě ty profily jako inspirou. A když občas vidím, co jim jsou schopni lidi jako napsat, ty mm -hmm. hejty a takovéhle věci, tak si říkám, že. To prostě není v pořádku a že není nic špatně s těma lidma, ale je špatně něco s těma ostatníma, co si tam jako vylívají to. Takže. Hmm. A když by se někdo chtěl zapojit a taky jako pomoct v rámci tvých projektů, tak jak to může udělat? Hele, my máme jakoby e-shop s Marvelem, na kterým jsou právě, jsou tam čelenky, plecháčky, termosky, lahve, brože, tašky je tam spoustu tady takových jakoby, věcí, furt to rozšiřujeme. Teď jsme udělali malinkatý plecháčky na espresso, které jsou podle mě úplně naprosto boží, já nepiju kafe, ale prostě už z toho principu normálně to mám prostě doma a občas si do toho naliju čaj, protože jsou fakt nádherný. Furt se to snažíme rozšiřovat, když najdeme nějakou fajn třeba značku, která by s náma chtěla třeba jako spolupracovat, která by pro nás něco vyrobila v rámci tady tohohle, toho, tak to tam vždycky přidáme. My všechny náklady na celou tady tuhle tu kolekci sponzorujeme ať už jak z těch přednášek, tak většinou jakoby z nějakých jakoby mých honorářů, třeba z nějaký placený reklamy. Uh, my zaštiťujeme všechny náklady, takže cokoliv si člověk koupí na našem e-shopu, tak to všechno jde rovnou prostě do útulku. Takže člověk si může koupit cokoliv vlastně na našem e-shopu a takhle to podpořit, anebo může přijít na naši přednášku, kdy taky... Uh, část peněz z toho vstupního jde uh, taky pejskum a nebo prostě uh, za mě úplně ta nejlepší pomoc je, když prostě do toho útulku prostě půjdete a zajdete vyvenčit nějakého pejska, donese tomu nějaký kokino a... Uh, takhle jim podle mě uděláte největší radost. Oni tam jsou celý den zavření, prostě v klecích, takže jestli tam máte někde nějaký útulek, kousek, tak podle mě za mě je úplně nej nejjednodušší jít prostě do útulku a pomoct pejskům takhle, že s nima zajdete ven, protože to je to co nejvíc. A jestli ještě máte jakoby větší srdce a větší ambice, tak si toho pejska adoptujte a dejte mu lásku, kterou chce. Hm. Super. A chtěl bych se ještě zeptat, nebo nějak to zakončit dotázkou. Co tě třeba Uh, naučili hory nebo celkově jakoby, trackování? Co ti dali a co ti naučili? to měla nějak, Asi no. žít. Asi opravdu žít, protože já mám pocit, že na těch cestách člověk přijde na to, co je v tom životě opravdu důležitý. A ono v tom životě toho, jako my se pořád jako obklopujeme těma věcma, prostě kupujeme si ty drahé věci. Já jsem byla taky taková, taky jsem chtěla mít prostě drahý kabelky, měla jsem pocit, že mi to přidá jakoby na něčem. A pak najednou člověk vyrazí na ty hory a ve mně to vzbudila hodně ta pacifická hřebenovka, protože já jsem odjela na pět měsíců s jedním batohem. V mém případě samozřejmě s jedním batohem plných jako totálních... Není batoh prostě, jako prostě, batok? Přesně, není batoh jako batoh. Měl jsem tam milion prostě kravin, ale byl to furt jenom jeden batoh. A já jsem s tím jedním batohem byla šťastná, tak jako jsem za celý svůj život prostě nebyla. A pak, když jsem se vrátila, tak jsem byla trošičku jako zděšená tím, jako kolik mám těch věcí, kolika věcma jsem se jakoby obklopila. A jak jsem vlastně celý život měla prostě pocit, že jako toho nemám dost, víš, jako že jsem si říkala, já chci mít taky jednou tolik peněz, abych si prostě mohla koupit tohle a tamhle to mít větší auto, větší barák. A na těch hřebenovce nebo v těch horách ti vždycky dojde, že vlastně jsme všichni tak strašně bohatí, jenom si toho vůbec prostě nevážíme. Oni to nejsou samozřejmosti. To, že vidíš, to, že slyšíš, to, že můžeš mluvit, to, že můžeš chodit, mm. to do prdele nejsou samozřejmosti. prostě. A kdybychom si všech tady těch věcí vážili a měli ten jeden batoh, tak on potom člověk jako hrozně překvapený, jak je ten život vlastně takový jako jiný, takový lehčí, veselější. Bez toho materialismu je mně osobně mnohem lépe. A vím, že to tak třeba někdo nemá. Zase, neberte si z toho prostě to, že. Takhle musí žít všichni. Já vím, že to není pro všechny. Samozřejmě nemůžeme být všichni stejní. To je to krásné na tom, že jsme každý úplně jináčí a každý v tom životě máme jináčí priority a, a věci nás dělají prostě, každý, každýho dělají jináčí věci prostě šťastným. Ale mě osobně prostě nejvíc, co mě prostě udělalo šťastnou je jeden batoh, hory, příroda, krásní lidé okolo, kteří jsou příjemní, povídají si se mnou, Marvel a nějaký dobrý jídlo za mě, jak bych takhle mohla žít do konce života. Já budu asi šťastná do konce života takhle. Jo, a pak bych si možná vzala ty scalpy, protože jsou fakt skvělí. Takže, takže tak. Já myslím, že to byla krásná tečka na závěr. Lucko, moc krát díky za, rozho za, za rozhovor a ať se ti vydaří s Teska Českem. Já taky moc děkuju, děkuju za pozvání, jsem strašně nadšená, že jsem tady mohla být v Travel Light, jo, Travel Light, já prostě já jsem většinou travel heavy, nebo... <laughs> Nevím. Pokud chcete zjistit, jak heavy, tak musíte přijít na přednášku s Pavlem Sabalou, což je takový spíše stand-up. Přesně tak, je to stand-up s Pavlem, kde vlastně porovnáme tady to: já mám prostě obrovský batoh takovou almaru obrovskou na zádech a on má prostě batuže, který takhle zvedá na prstě a to je ta krása. Pavel zase žije prostě proto, pro ty dálkový trasy, on žije v tom, že šetří gramy, což je za mě prostě hrozně hezký, on prostě podle mě přijde domů, otevře si počítač a podívá se, a co je dneska novýho, co tady máme na ebay, mě udělali nějakou, eh, nějaký lehčí polštářek, teďkom tam představil na přednášce polštářek, co má tři gramy, jo. Ale můj polštářek má asi 850 gramů prostě, jo, a kdybych mohla, tak já si vezmu paměťový polštář, protože se mi na něm dobře spí. A tohle to je zase cesta nějakého jiného člověka, což je strašně inspirativní a já se tady těma věcma hrozně ráda občas inspiruju a občas si něco lehkého pořídím. Nevím třeba co, ale občas něco, jo. Super, díky moc. <laughs> Taky moc děkuji.